Kousek od Karlových Varů se nachází obory svatého Linharta. A to bude dnešní výlet. Vítejte. Obory svatého Linharta najdete nad městskou částí Doubí v Karlových Varech. K dispozici i placené parkoviště. Díky dostupnosti je to skvělý tip na rodinný výlet a absolvovat ho lze i z kočárky. Na první vyhlídkovou plošinu narazíte hned za infocentrem a kavárnou Linhart a můžete zde pozorovat jeleny a laně Siky Dybovského, které se v přírodě běžně vyskytují na východě Ruska. A pokud nebudete mít z vyhlídky štěstí, cesta vede kolem obory, tak třeba na ně narazíte později. Dospělý jelen může vážit kolem 85 kg a laň kolem 50 kg. Březost samic je 8 měsíců a mláďata se rodí na konci jara. Dospívají kolem 2 let. Jsou to čistě bíložravci, takže jejich potrava je třeba obyčejná tráva, ale i listí, bylínky i semena. Nejsou to krásná zvířata? Samozřejmě respektujeme přísný zákaz krmení, takže se jenom dívejte a obdivujte. Až tady budete, tak nezapomeňte i navštívit zříceninu kostelu svatého Linharta. Ruiny románského kostela se nachází nad bývalou osadou Obora. Po založení Karlových Varů ale začal klesat jeho význam, protože lidé z Obory se začali stěhovat do údolí řeky Teplé a kostel tak zhruba na konci 15. století zanikl a začal chátrat. Archeologové zde našli pozůstatky koster lidí, a to konkrétně muže, 2 dětí a ženy ve skrčené poloze, která byla pravděpodobně svázána. Dnes už se asi nedozvíme, co se tu tenkrát stalo. Pod ruinou se nachází kaple svatého Linharta, kterou přestavěla v roce 1838 Lady Williams Russell. Pseudogotická hranolová kaple zareženého zdiva na obdélníkovém půdorysu byla roku 2007 opravena. Uvnitř kaple se nachází soška svatého Linharta s ležící krávou z lipového dřeva z dílny řezbáře Marka Mináře z Kynžvartu, kterou vyřezal v roce 2007. Obora svatý Linhart se rozkládá na ploše 40 hektarů, takže ať to všechno stihneme. Po této lávce, která stojí nad oborou, máme krásný výhled na další zvířata, přesněji daněk evropský. V dospělosti váží okolo 55 kg a samice do 35 kg. Samici se říká daněla, jejich potravu tvoří tráva, byliny a listy keřů a stromů. Samci si svoje území během říje, která je u daňku v říjnu, vyznačují močením. K zastrašování soků a vábení samic vydávají poněkud zvláštní zvuky, kterým se říká rochání. No a my budeme pokračovat dál, protože nás čeká třetí a poslední část obory. Na poprvé se nám divoká prasata najít nepodařila, ale my jsme byli trpěliví a přece jsme je našli, ale až na konci obory u Fibichova altánu, kde spokojně odpočívají. Odpočinku věnují téměř celý den, aktivní jsou hlavně v noci. Tito všežravci váží do 100 kg, samice do zhruba 80 kg. Bachyně pohlavně dospívá mezi 8. až 10. měsícem života, u kance je to okolo věku 2 let. Celátka se rodí od března do května a jeden vrch může dělat 3 až 12 celátek. Prostě tvoří velkou rodinu.
A to je od zvířátek od svatého Linharta vše. Tak zase příště. Naschledanou.